Takže čau kyslí, dneska vás tady vítám, dneska to bude malinký příběh a je tu i se mnou tajemná lova. A začneme teda natáčet. A tak krásné nové ráno. Jdu probudit kamarádku. Jsi vzhůru? Jasně, že jo. Budeme se teda projet? Dneska máme předtím závody s nulem. Jo, tak jdeme. Hej! Tak já se tak těším na závody, co myslíš? Já taky. Já se portnem, nebo asi pojedeme taxíkem, ne? Že jo. Doufám, že budu prvá. To myslím, že já budu první. Tak jsme tu a tak pojedeme. Nejdřív musíme trénovat. To jo, já se těším. Jede se vždy 10 koloček v tom velkém dostihu. To jo, jsem zvědavá na mýho koně. Jo, já taky. Jdem trénovat, ne? Jo. Není až do 15 minut. Vlastně za půl hodiny. Tak. Tak asi... Je 10 koloček? Jo, tak. Teď, jo? Jo, dobrý. Jo, je. Protože máš odpočího. Protože se mi chce, víš? Mimo koně právě, že... Já. Kde seš? Já mám brouky. Abo? Ano, Kde jsi? já budu na té druhé překážce. Když půjdeš podle trati, tak to zjistíš. Já si nemám brouku. Tak to mě nedobere. Já to ještě nevidím. Hej. Ach jo. Koníku zase nás předběhli. Jeď, Dark Magic. Jeď, holka. Tak. Konečně 10 koleček hotovej. Já se těším na závody. To já taky. Jsem zvědavá, kdo bude první. Taky.